Čau lidi, říkaj mi Tixik a vítám vás u 14. dílu na hru Call of Cthulhu. No a vlastně budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. Mám to teď pauzlý a jestli si pamatujete z minulého dílu, tak jsme skončili uprostřed vlastně toho útoku na ten přístav. No a jo, jdeme rovnou zpátky do hry. What happened? Take that weapon, you'll need it. Jo, takže tady nás přišel nám otevřít nakonec. What? Strážník Bradley a co to piči je? Bradley, damn it, pull yourself together. You got me. I can't resist any longer. Ježiši. We've been working together since I arrived here. I know you can overcome. It's too late. I lost Sarah Hawkins. What? Hovno. I was unable to stop her. What do you mean, unable? She left with the bookseller. He came back, alone. Told me she couldn't resist Ježiši, the call. The doctors told me later. They saw her going in the direction of the whaling station. Damn it! I'm turning, Pierce, into one of those things. No! Keep fighting it, Brad. No tak, Bradley, kámo. You have to end this. Ne, no ne, kámo. Kill me. Ne, tebe nezastřelím. Nope. Enough killing. Idiot! Now go, you imbecile. Ne, zapomeň, já tě nezastřelím, kámo. Wow, takže dobrý, takže takhle k tomu úvodu. No a mám 7 bodů. Jo, 6 bodů na další úroveň, to tam narvu. A... Tak, a teď potřebujeme zjistit... co se kurva děje v tom přístavu, tyhle, tam je tam normálně nějaká spoura, nebo ty... Ty lidi se tam začínají měnit, stejně jako tady ten Bradley. Jo, tady máme novýho první dilema, ale Leviathan se vrátil, aby Pierce se mučil. Tentokrát se detektivovi podařilo získat přístup k šokujícím odhalením o obyvatelích ostrova, o nich si myslel, že jsou jeho spojenci. Každý kousek získaných do vědomostí o kousek zničí Pierceovu mysl, již tak oslabenou vizuálními a zvukovými halucinacemi, které Leviathanovi návštěvy doprovází. Detektiva přítomnost byla těmito setkáním výrazně oslabena. Hrozí nebezpečí, že z toho zešilí na dobro. Jo, super, takže už asi musím být opatrný, jinak mi fakt mrdne. Super no, takže tady asi nebudu se nějak zdržovat. Protože nás čeká... Jej, stará dobrá 1911. Nebudem se zdržovat a běžíme do toho přístavu, kde se kurva něco děje. Jo, dobrý, takže tady byla sekat scéna, nebo... Se objevil. Sarah Hawkins is going to the whaling station. Píči, chlapci, opovaž se. Ty vole. Oh god, what am I doing? No chlapci, já nevím, prostřím si cestu asi... Co tam jedete, koho tam zabijete? Píči, já nevím, jestli se tady můžu jako proplížit tudy. Tady se asi nedá proplížit, tady musím se prostě prostřílet. No, vypadá to tak. Hele, oni jdou pryč. Sneaky peeky. Jo. Could I have saved him? No, to nevím, kámo, ale... já zkusím co nej... Protože náboju asi taky nebudu mít neomezeně, takže... Zkusím se co nejvíc... Oh, shit! Nope! Nope! Sedte na to, chlapci. Ty pič, já si sadím, že teď tady když vystřelím, tak se všichni se běhnou. Dobrý. Ty vole, já nemůžu přes ty sítě. Rychle to přeběhnout. Kde to bylo?
bylo tudy? Jo, to bylo, no to bylo to skladiště, jak jsem tam prvně se vloupal, ne přece. Tyve, tady mi určitě popadne někdo. Od někud a... Patrně. A kurva, tady je zamčeno. Do prčic, takže musím se zpátky. Sakra. Tudy. Oh, wow, wow, wow. Hey you. This is some noise, boy. Come over, they got the boss. Nasty wound. Mm-hmm. I wanted to get her the first aid kit in the Hawkins warehouse, but there's one of those poor bastards in it. Too dangerous. I'll see what I can do. Jo. No, já bych jí rád unesl lékárničku, ale držbu. Lékárnička. This might prove useful. Mhm. Jo, tady je ten nechutnej obraz, o kterém jsem mluvil. Jo, takhle, takže já jsem sem nemusel jít vlastně, aha, aha. Takže ten mi jsem volal jako jen tak. Dobrý, a kam teď teda, tyjo, takže musím se spát. No, hope his boss will have more luck. Už to má za sebou. Ty vole, takže já musím zase ještě takhle úplně jako venkem. Shit. Oh shit, no líbí to neřekl. Whaling station. I'd better hide and wait until they're gone. Ne, tyhle ty právě půjdu postřílet, ty vole, kámo. Nope. Nope. Zůstaň tam. Ty běž pryč, já tě nechci zastřelit, kámo. Já tě nechci zastřelit. Co? No tak, detektive, ty vole. Ach jo. This might prove useful. Jo, dobrý. Dobře, takže pravidlo jasný, střílet dřív, než se ke mně dostanu. Hope his boss will have more luck. Dobře, dobře, takže takhle. Shit. Hmm, they're going to the whaling station. I'd better hide and wait until they're gone. No, tak se schovej, ale teda. Ty pičo, mě viděl? Ty on čumí furt sem, jdi pryč. Tam stojí jeden na té hrázi. Oh shit, ten se bude vracet sem určitě. Oh shit, no jde tudy. Dobrý, kolem mě se proplížujeme hezky. Tak. No ty vole, mám jít za ním nebo kudy, jako kam mám jít? Sakra. Piči, mě vidí. On mě vidí. On ví. Nazdar. Tak. Co kudy to mám jít teda? Jako tudykle? To je nějaký bohákli, ne? Na to, že... Tady hrozí, tady to tak hrozí, to počkej, tudy? No, a co, že jsem se nikam nedostal předtím, tam je zavřená ta brána, ne, tady. No. Tady jako to neodemknu.
Tady se šlo pro tu lékárničku, já nevím, kudy se jako jde dál. Tak počkat. Tady... Odkud mi viděl? To odkud mě viděl? A dostal jsem achievement, to je fajn. No tudy nikam odsud jako cesta nejde. Tady, tudy se šlo jenom pro tu lékárničku určitě. Takže tyhle, já musím někudy. Ty, kdybych asi pamatoval, kudy jsem šel na začátku. Na začátku té hry toho skleniště tudy někudy ne, jsem šel přece. Na verlibářskou stanici, to se jako mám dostat jako tamhle? How many died because of this madness? Asi dost, kamaráde, asi jak tady na to koukám, tak asi ještě dost umře. Jo, počkej, ona také ty je v tom. Upovažte se, ty, já vás tady vystřílím klidně všechny, je mi to jedno, chlapci. On říkal, že také ty je v tomhletom skladišti, jenže jak... Tam už fakt nevím, jak se leze. Jo, no dobrý, ne, že už vím. Já mu říkal, že ta lékárnička je v tom Hawkinsových skladišti. Tak. What happened here? What happened here? Nevím, kámo, to si s tím, hej, ty se opovaž. Ty vole, další. No chlapci, jako, seru na vás, volové. To jsem já. Friendlies. Zkaz od Fitzroye. Fitzroy zničil všechny cesty z ostrova. No one can escape us now. Ach bože. Cat, přinesem ti chrát. What are you still doing here, detective? I need to go to the whaling station. It's locked. You'll need a key to get there. Right. Go get me a first aid kit. I might have something for you. Dát mu tu lékárničku, dát jí. Right. The entrance to the whaling station is behind the Hawkins warehouse. Tam jsem byl. Super, no. Jo, ona se tu schovala takhle, ale tam jsem byl, ne? Přece prčic, no dobrý, no tak musím zase zpátky, ty vole. Dobrý. Použít pašerácký průchod. To je tam tím zadem asi. Chlapci, vy dva se na to vyserte, nebo vy tři, vy budete možná jediný, kdo to tady přežije. Když mi dáte pokoj. Všechno, nech je tu víc. No, ale jo, uklidníme se. Jinak vás tu všechny dostřílim, jo, chlapci. Tak, no jasně, tady tou chodbičkou, že jo, to už jsem šel. Teď už vím kudy. Tak. Wow, kámo, ty jsi... Ach jo, ve špatnou chvíli na špatném místě, ty vole. Tak. Jsem úplnej, ty vole, tady Terminátor, ty vole. To se přiblíží toho odprásknu. Ježiš, ten zase kdo. Tak, pěkně se tady proplížím opatrně. No, proplížím, já tady docela jako probíhám ostra. Kámo, proč se na to nevysereš?
Počkej, rozlínout se, jo, dobrý. A hop. Ne. Se na to kam, já tě nechci zastřelit. Tak, jdi pryč. Jdi pryč. Nope, nic si neviděl. Se ti jenom zdálo. Jo, tak já stejně musím kolem, tyhle ten má ty pejzy. Kde je? Dobrý. Takhle hezky, pěkně. Ne! Tak, ježiš, co tady zas? Ty vole! On se zvedne, ty vole, ještě. Damn it. Oh, shit! Já jsem to věděl, že nebudu mít těch nábojů nekonečno. No, nevadí. Tak teď už je to fakt sneaky peeky. It's happening. It's happening. It's happening? Co se děje, kámo? Pírsi, co se řek? Co se děje? Nechceš nám to trošku rozvést, jako? Tak, tady je jeden. Kolem kterýho nevím, jak projdu teď. Třeba budu potřebovat určitě tamhle nahoru. Tyve, tak co ten tam bude stát jako na furt už teď? Ne, ho pojebu takhle tu rykle. Já, on se znovu otočil, cool. Dobrý, tady nic není. Ty svíčky, kde ty se tady vzali? Tyjo, opuštěná verlibářská stanice. Pierce prošel doky, kde k svůj konec našli staří, známí i nové tváře. Všude se potulkové otroci Leviatana a hledali oběti. Aha. Poté, co si Pierce probojoval cestu a zjistil pravdu o původu kultu a jeho zakladatelích, konečně dorazil do verlibářské stanice. Doufám, že Sarah Hawkinsovou najde dřív, než udělá něco špatného. Jasný, no, takže ty byli za popletený tím Leviatanem. Cool, cool. Tak ukáž, co nás čeká, nemine tadyhle v opuštěným tom. Tak. Jo, už se to načetlo, ty já vždycky čumím na ten text a nevšiml si, že se to načetlo. Sarah is with those bastards. I gotta find her quick. Šmarja, co se děje? Musím rychle najít. No tak jde mi rychle najít, ty vole, to vypadá zase jako... na nějaký skurvený puzzle, ty vole. This tank seems strong enough to break down the door. Jo, takže jako mi chceš říct, že chceš rozoupat tady tohleto a rozbít jim ty dveře? Fair enough. Když mi u toho nebude pronásledovat žádnej, ty vole. A rope and a hook. Could use that to hold the reservoir back. OK, to se mi líbí. Tak já myslím, že přitom nebude pronásledovat nějaký ty vole ohýbáč nebo nějaký jiný hovado, tak jsem s tím v klidu. Tak, co tu máme? Nic, klíč, aha. OK, klíče mám rád, to jsem vždycky rád, když mám u sebe klíče nějaký, od čehokoliv, tak. Jasný, Fuller was a crew member too. Interesting. Jasný, takže tady je, že ten Fuller byl členem posádky, no asi toho, že jo, tý lodě, já jsem tady zapomněl, jak se jmenuje. Tý lodě, co prvně chytla, že jo, toho. Tu největší verlibu.
a nakrmila. Another volume of the Reverend's wife's diary. Mhm. Poslední záznamy pastorovy ženy. Její manžel nařídil svým věrným, aby se shromáždili pro závěrečný obřad na počest Leviatana. Má strach, že je pastor požádá, aby se té ohavnosti obětovali, pokusila se útěk, nespíš proto její tělo našli v jeskyni pod sebou. Jasně. Tak, tady mi zase něco uniká. Looks like a page from a log from 1847. Mhm. Jasně, to je záznam toho. Mhm. Ale neměli jsme podíže i následovat, když pomyslím na všechny ty peníze a jídlo, které by nám mohla přinést, že nám Bohu všemohoucímu zapředil k takovému nálezu. Jasně, Fitzroy možná touží pomoci, ale ještě uvidím, jak dobře zná svou loď, až se k tomu monstru odstneme tvář v tvář, připomenu svým mužům, co dokážu. Jasně, tady to je záznam toho deníku, jak oni chytali tu největší, tu vedlibu, jak jsem říkal, že oni byli vlastně ta posádka toho, posádka tý... No tý lodě, jak všichni tři měli ten její modílek vlastně a přivezla tenkrát, ten, nakrmila všechny ty lidi toho ostrova, ta největší vedliba, jak na začátku vlastně tam o tom byl ten, byly ty deníky a tak, ty záznamy a všichni to tam uctívají. Tak, že vylezu tady asi nahoru a nějak se do toho pustíme pomalu, protože jsem kurva zvědavý, jak tohle to jako rozpohybuju natolik, abych tím prorazil tadyhle slavný dveře. Ej, ještě jsem našel klíček. OK. Doesn't work. It mentions the Leviathan. Mm-hmm. How it drove the sailors mad. Mhm. Celá posádka už podlehla šílenství, mluví o snech, o vizích různého města a obřích boha, který čeká, až probudí. Šílenství. Zamkl jsem se ve své kabině, už moc dlouho nevydržím. Fitzroy má na své straně 12 mužů a ti nejmlčenlivější byli obětováni jejich novému bohovi. Naléhavě tě prosím, dobrý bože, smiluj se našimi dušemi, tohle bude má poslední modlitba. Prosím tě, pane, ukaž jim cestu světla. Jo, jasně, takže tady vlastně oni chtěli ulovit tu vedlibu, ale místo toho podlehli asi všichni tomu Leviatanovi. Tomu Leviatanovi a chtěli se povraždit vlastně, no super ty vole. Jo, tady už jsem byl. Doesn't work. Nefunguje, to vidím. Aha, jo, cool, já si to takhle natáhnu. Tady to přivážu tím hákem a rozoupnu. This should stop the cart from moving. This should help me get the tank swinging. Jo, no, teď s tím jenom otočím, ne? Nebo ne? I need something to cut the rope to release the tank against the door. Tak, pěkně až nakonec. No, ten nožík už mám, ne? Přece. Haha. A beranidlo. Hausgemachte. Fik. A tak, hotový. Easy. Úplně easy. Nejjednodušší hra, jakou jsem kdy hrál. Ještě si můžu dát vlastně dva bodíky jsem dostal, takže mám dohromady dva bodíky. Jo, dobrý, jsem dostal dva bodíky, tak mám dva bodíky. Do čeho jsem to dával předtím? Tady výřečnost, to jo, no to jsou vlastně ty... 1, 2 a 4. Mhm. Dnešní ráno mrazí do morku kosti, tahle potvora nám dala hodně zabrat. Polovina mojí posádky je mrtvá, nikdy jsem nic takové nezažil. Nevím ani jak popsat, co se stalo, jako by ten tvor promlouval v našich hlavách. Pane, je tohleto dvě dílo, někteří z mých mužů zešileli a skočili přes palubu. Ta věc není žádná vedliba, je mnohem větší. V podstatě nám vykuchala loď těmi svými chapadly. Nevím ani jak to popsat. Byli jsme si jistí, že zemřeme, dokud jsme harpunou konečně neprorazili lebku toho netvora. Posádka je v žalostném stavu. Fuller se ještě stará o raněné, ale bojím se, že někteří se neuzdraví. Musíme se vrátit domů. Jestli takhle Bůh odpovídá na mé modlitby, musel jsem ho něčím rozlobit. Mhm, alespoň jsme něco chytili. Doufám, že tím náš očist se končí. Jasně.
No, tady to píše, že mají větší hlad, snad i ty nejmenší rybky tyhle od sám opustili, jakož tuhle krizi rychle nějak nevyřešíme, může Fitzer rovnou vyhlásit vzpouru. Každý den získává na svou stranu další chlapy, jenom Hawkins zůstává jako správný druhý důstojník po mém boku. Musím něco najít, než přijdu o všechny. Dochází mi čas, milostivný Bože, pomoz mi. Jasně, takže to je záznam nějakého toho velitele, co jim, nevím, toho doktora asi ne. No, tady už je to, že jiný zahlídli. A to je čtvrtý, tady mi chybí ten třetí. Jo, a tady už to ukazuje, jak je posed. Tady vlastně s ním bojovali. Půlku lidí posednu, druhá půlka vyskákala z lodi. Ale nakonec ho jako zajebali. Tak, jenom vteřinku. Dobrý. Tak. No, a každopádně tady to dneska zapíchnu. Udělal jsem díru, pěknou díru do vrat. No, a jo. Zase byl takovou akčnější jako část zrovna tady, co se mi to líbilo pěkně. Že to mělo takový spát, jako oni ty puzzle jsou jako fajn, jo, že je to trošku menším jiným, ale prostě je to strašně zdlouhavý a myslím si, že i na koukání to není úplně jako fajn, jak já si tady s tím lámu hlavu. No, ale každopádně, jo. Myslím si, že začínáme se tomu blížit na kloup a trošku se obávám, že už budeme pomalu na konci, ale fakt nevím. Takže, no, necháme se překvapit, co nám ta hra přinese dalšího a uvidíme se u dalšího dílu. Takže zatím čus.